My jsme ve Svitavách nachystali úplně zbrusu novou akci, která, troufnu si říct, tady vůbec ještě nebyla. Nachystali jsme takzvaný 0. ročník Svitaverny a to je festival jídla. Co to jmenuje Svitaverna? Svitaverna, to vzešel takový nápad, myslím, že Láďa Steinbauer s tím přišel. Je to Svitaverna, protože to bude jídlo a bude to taková jako venkovní hospoda s piknikem, s hudbou, s kulturou a se vším všudy. Těšit se můžete na kapří hranolky, na hmyz, můžete se těšit na guláš, můžete se těšit na veganské tortily, roztravu, na spoustu nevšedních dobrot od vietnamského jídla přes tradiční českou kuchyni, prostě jídlo od A do Z. To znamená, že tady bude víc těch, kdo bude vařit? Určitě, budeme mít asi 10-11 stánků s jídlem a pak asi dalších 7 stánků s nápoji. Taková zajímavost, přijde i Kačka Vymazalová, bude dělat cupping čajů, takže kdo má rád mistryně světa v cuppingu čajů, takže kdo má rád čaje, ochutná i super čaje. Bude to prostě parádní odpoledne úplně se vším, takže doporučujem určitě. Obědvá se ve 12, tak začneme ve 12, takže nejeste, přijďte jíst sem k nám do parku a pak už to pojede program jednak na velkém pódiu i v parku, bude tady kuchařská show, budou tady divadla a vyvrcholí to 2 koncerty, Dominika Fischerová, svitavská rodačka a potom přijede Olga Lounová, která udělá tady show. No a po koncertě ještě nebudeme končit, protože máme nachystané letní kino. Mimořádná událost, protože Svitaverna je taky mimořádná událost, takže se můžete těšit na tento nový český film. Máme představu takovou, nebo domluvili jsme se stánkaři, abyste se nepřejedli hned u prvního stánku, tak na každém stánku budou takové degustační, řekněme třetinové, čtvrtinové porce, abyste se nenapráskali hned k obědu, ale mohli kroužit celé odpoledne a pořád něco pomlsávat, ochutnávat. A pokud jde o děti? O děti, tak děti se tady rozhodně nudit také nebudou, myslíme i na ně, budeme mít takový stánek s vařením, středisko volného času, Santárie, to bude tam nějakým způsobem organizovat, takže děti si budou moct vyzkoušet namíchat nápoj a uvařit nějakou sladkou dobrotu. A ještě v parku budou nachystané zahradní hry, takže kdo nebude chtít zrovna jíst, nebo se nebude chtít dívat na divadlo, nebo nebude zrovna korzovat po parku, tak si může zahrát nějakou super zahradní hru. Jaké to jsou? Tak jsou to moderní hry. Budeme mít tady curling, zahradní, to je taková novinka, je to prima hra, takže kdo má rád curling olympijský, byl velice úspěšný letos náš tým, tak si to můžete vyzkoušet. Pak Kenjam, to je takové frisbíčko do takového koše, no a ještě spoustu jiných. Oba? Jo. A jak to řekneme? Srdečně vás zveme. Takže 4. června v parku se na vás těšíme. Dobře, jo? Tak jo. Tak jo, 3, 4. Takže 4. června tady v parku se na vás těšíme. Marcel, Ondra, ahoj! Ahoj!